1. září 1939 nacistické Německo vtrhne do Polska a po německé armádě přicházejí Einsatzgruppen, nacistické mobilní oddíly smrti. Jsou vyslány do Polska, aby zabíjeli civilisty, většinou polskou inteligenci, jako jsou učitelé, kněží, lékaři a další významní členové polské společnosti. Po německé invazi do Sovětského svazu v červnu 1941 provedou tyto polovojenské eskadry smrti, které spolupracují s jednotkami německých ozbrojených sil a s místními kolaboranty, masové popravy zastřelením. Cílí především na Židy, Romy, sovětské úředníky a také zdravotně postižené osoby. V letech 1941 až 1945, kdy jsou Einsatzgruppen nasazeny za frontovou linií v nacisty okupované východní Evropě, zavraždí přibližně 2 miliony nevinných mužů, žen a dětí, což představuje třetinu všech židovských obětí holokaustu. Jedním z hlavních vykonavatelů těchto hrůz je Otto Rasch. Otto Rasch se narodil 7. prosince 1891 ve Friedrichsruhu, který byl tehdy součástí německého císařství. První světová válka začala 28. července 1914 a Rasch narukoval do německého císařského námořnictva jako poručík. Válka skončila 11. listopadu 1918, kdy němečtí představitelé podepsali příměří v lese u Compiègne ve Francii. Po porážce Německa studoval Rasch filozofii, právo a politologii a získal doktorát z práva a politické ekonomie. Se dvěma univerzitními doktoráty byl znám jako doktor Rasch. V roce 1931 se Otto Rasch stal právníkem v soukromém sektoru v Drážďanech. Pracoval jako právní poradce pro několik společností. Dne 1. října 1931 vstoupil do nacistické strany a v březnu 1933 do SS. V roce 1933 po nástupu Hitlera a nacistické strany k moci byl Rasch postupně jmenován starostou malého města Radeberg a v roce 1935 pak starostou Wittenbergu. Jeho působení ve funkci wittenberského starosty však nebylo prodlouženo, protože při stavbě jeho úřední vily vznikly pochybné náklady. To je pravděpodobně také důvod, proč Rasch dál nepokračoval ve své kariéře komunálního politika a místo toho si začal budovat kariéru u nacistické bezpečnostní služby. Od roku 1936 byl Rasch zaměstnán na plný úvazek v SD. SD byla zpravodajská agentura nacistické strany a byla považována za sesterskou organizaci Gestapa, které bylo oficiální tajnou policií nacistického Německa. V průběhu nacistické éry získávala SD stále významnější roli v nacistické protižidovské politice. 1. října 1937 Rasch převzal vedení státní policie Stapo ve Frankfurtu nad Mohanem a v březnu 1938, poté co Adolf Hitler připojil Rakousko k Německé říši, se Rasch stal bezpečnostním ředitelem Horního Rakouska se sídlem v Linci. 15. března 1939, necelých 6 měsíců po anexi Sudet, nacistické Německo napadlo a obsadilo zbývající české části Československa a zřídilo protektorát Čechy a Morava. Říšským protektorem se stal Konstantin von Neurath a Otto Rasch byl jmenován šéfem bezpečnostní policie a SD v Praze. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. 27. téhož měsíce Heinrich Himmler založil nový úřad, hlavní říšský bezpečnostní úřad, který formalizoval vztah mezi zpravodajskou službou SD a bezpečnostní policií, která se skládala z Gestapa a Kripo, což byla kriminální policie. Tato nová organizace, vedená Himmlerovým zástupcem Reinhardem Heydrichem, byla ideologicky radikální a brutální institucí odpovědnou za koordinaci a provedení mnoha aspektů holokaustu. Během německé invaze do Polska Otto Rasch navrhoval a dohlížel na likvidaci civilního obyvatelstva, především polské inteligence, jako byli učitelé, kněží, lékaři a další významní členové polské společnosti. Rasch sám ověřoval, kteří zajatci mají být zabiti.
se souhlasem Reinharda Heydricha osobně vybíral místa tajných poprav a později organizoval založení koncentračního a transitního tábora Soldau, který byl podle pozdějšího Rašova prohlášení zřízen speciálně za účelem tajných poprav příslušníků polské inteligence. Z celkového počtu 30 tisíc vězňů jich zde zemřelo 10 až 13 tisíc. V neděli 22. června 1941 začala operace Barbarossa, německá invaze do Sovětského svazu. Na východní frontu bylo vysláno 3000 příslušníků 4 Einsatzgruppen a Reinhard Heydrich jmenoval Rasche velitelem Einsatzgruppe C. Heydrich si cenil mužů, jako byl Otto Rasch, vzdělaný a ideologicky silně oddaný nacionálnímu socialismu. Proto byli mnozí velitelé skupin Einsatzgruppe, jako například Otto Ollendorf, vysoce vzdělaní muži. Rašova Einsatzgruppe C byla připojena ke skupině armád Jih v Kyjevě. Jejím cílem bylo zabíjet Židy a Romy a také sovětské politické komisaře. Koncem léta 1941 Himmler shromáždil velitele mužstva Einsatzkommandos a zopakoval jim rozkaz zabít všechny nahlášené Židy a Romy i sovětské politické komisaře a zdůraznil, že ani velitelé, ani muži, kteří se likvidace zúčastní, za splnění tohoto rozkazu neponesou žádnou osobní odpovědnost. Odpovědnost nesl pouze on a vůdce. Ženy a děti měly být také zastřeleny, aby nezůstal nikdo, kdo by se mohl chtít mstít. 19. září 1941 vstoupila německá vojska do Kyjeva, hlavního města Ukrajiny. Spolu s velkou částí Němci okupované Ukrajiny bylo město začleněno do Říšského komisariátu Ukrajina, který byl zřízen 1. září a jehož správcem byl Erich Koch. Před německou invazí žilo v Kyjevě asi 160 tisíc Židů, což bylo přibližně 20% celkového počtu obyvatel hlavního města. Po zahájení operace Barbarossa v červnu 1941 přibližně 100 tisíc Židů z města uprchlo nebo již sloužilo v Rudé armádě. V době, kdy Němci obsadili Kyjev, zůstalo ve městě asi 60 tisíc Židů. Většina z těch, kteří zůstali, byly ženy, děti, staří lidé, nemocní nebo ti, kteří nemohli či nechtěli utéct dříve. Během prvního týdne německé okupace Kyjeva došlo ke dvěma velkým výbuchům. Tyto exploze nejenže poškodily německé velitelství a oblasti kolem hlavní ulice v centru města, ale také zabily mnoho německých vojáků a úředníků. Ačkoliv byly výbušniny zanechány ústupujícími sovětskými vojáky a úředníky, Němci využili sabotáže jako záminky k vyvraždění těch Židů, kteří v Kyjevě zůstali. Ve dnech 29. a 30. září 1941 zabili jednotky SS a německé policie a jejich pomocníci pod vedením příslušníků Einsatzgruppe C značnou část židovského obyvatelstva, které v Kyjevě zůstalo. Tento masakr byl jednou z mnoha hromadných poprav zastřelením, jež nacističtí Němci spáchali počínaje rokem 1941. Došlo k němu v Rokli zvané Babí jar nebo také Babin jar, která se v té době nacházela kousek za městem. 28. září dostali Židé příkaz, aby se následujícího rána shromáždili k přesídlení. Ačkoliv se zpočátku očekávala účast jen asi 5 až 6 tisíc Židů, dorazilo jich více než 30 tisíc. Až do okamžiku popravy díky mimořádně chytré organizaci stále věřili, že budou přesídleni. Byli nuceni pochodovat do Rokle a když dorazili na místo, museli odevzdat všechny cennosti. Poté byli donuceni se svléknout a ve skupinách po 10 se přesunout k okraji Rokle. Jakmile se dostali na okraj, byli zastřeleni Sonderkommandem 4A, což byl zvláštní oddíl Einsatzgruppe C pod velením Paula Blobela. Na zabíjení se podílela také německá a ukrajinská policie. Na konci dne byla těla zakryta tenkou vrstvou hlíny. Podle hlášení zaslaných na velitelství Einsatzgruppen v Berlíně bylo během 2 dnů zmasakrováno 33 771 Židů a jednalo se tak o jednu z největších masových vražd na jednom místě během druhé světové války. Je známo nejméně 29 přeživších. Patří mezi ně například Dina Proničeva, která byla jednou z těch, kterým bylo nařízeno pochodovat do Rokle, svléknout se a poté měla být zastřelena. V jednom ze svých poválečných písemných svědectví Proničeva popsala, co v Babím jaru zažila.
Pokaždé jsem viděla novou skupinu mužů, žen, starců a dětí, kteří byli nuceni se svléknout a všichni byli odvedeni do otevřené jámy, kde je samopalníci zastřelili. Pak byla přivedena další skupina. Na vlastní oči jsem tu hrůzu viděla. I když jsem nestála v blízkosti jámy, dolehl ke mně strašlivý křik panikařících lidí a tiché dětské hlasy volající matko, matko. Proničeva se zachránila díky tomu, že těsně před výstřelem sama skočila a v hromadě mrtvol pak předstírala, že je také mrtvá. Otoraž se během tohoto masakru projevil obzvlášť nelítostně. Na jeho rozkaz všichni příslušníci Einsatzgruppen, včetně velících důstojníků, osobně stříleli Židy a tak všichni členové nesli vinu. V říjnu 1941, kdy byl Rasch propuštěn ze své funkce, hlásila jeho Einsatzgruppe C přibližně 80 tisíc těch, kterým se dostalo zvláštního zacházení, tedy těch, které zavraždili. Vraždění v Babím jaru však pokračovalo. Během několika následujících měsíců tam byly zavražděny další tisíce lidí, včetně Židů, Romů a sovětských válečných zajatců. Ti, kteří se pokusili ukrýt, byli Ukrajinci vydáni Němcům. Celkem bylo v Babím jaru zabito asi 100 tisíc lidí, a to nejen Židů. V červenci 1943 se Němci vrátili, aby zničili důkazy o masových vraždách v rámci zvláštní akce 1005, což byla přísně tajná nacistická operace, realizovaná od června 1942 do konce roku 1944 s cílem skrýt nebo zničit jakékoliv důkazy o masových vraždách. Když se Rudá armáda blížila ke Kyjevu, zahájili Němci tajnou operaci, aby nevyšlo na povrch, co se dělo v Babím jaru. Na akci dohlížel Paul Blobel, který o dva roky dříve řídil masové vraždy v Babím jaru. Pro tuto operaci Němci využili vězně, kteří byli drženi v koncentračním táboře Sirec, jenž se nacházel v blízkosti rokle Babí jar. Tábor Sirec, který Němci zřídili v květnu 1942, sloužil k internaci sovětských válečných zajatců, partizánů a Židů, kteří přežili masové akce z konce září 1941. Aby zakryli hromadné popravy zastřelením v Babím jaru, nařídili Němci 321 vězňům z tábora Sirec vykopat masové hroby a spálit ostatky obětí. Těla byla exhumována, spálena a popel rozptýlen po zemědělské půdě v okolí. 18 vězňů, kteří uprchli a skrývali se, vypovědělo o těchto zločinech sovětským autoritám v listopadu 1943. V letech 1942 až 1945 působil Otto Rasch jako ředitel společnosti Continentale LAG v Berlíně. Společnost měla výhradní právo obchodovat s ropnými produkty a získávat ropu na německém okupovaných územích. Kromě okupovaných území provozovala své dceřinné společnosti také v Německu. Společnost měla řadu soukromých akcionářů, ale hlavní roli v konzorciu hrála Deutsche Bank a společnost IG Farben, která je pravděpodobně nejznámější svou rolí při výrobě cyklonu B, zdroje jedovatého plynu, který během holokaustu zabil v plynových komorách více než milion lidí. Po skončení války měl Otto Rasch konečně stanout před soudem a zaplatit za své zločiny. Během procesu s Einsatzgruppen, který začal 29. září 1947, byl Otto Rasch jedním z hlavních obžalovaných. Přestože bylo obžalováno 24 osob, pouze 22 z nich bylo souzeno. Emil Hausmann, který patřil k Einsatzgruppe D, spáchal v červenci 1947 sebevraždu a Otto Rasch byl shledán příliš nemocným na to, aby stanul před soudem. Nicméně 12. ledna 1948 Rasch vypovídal v menší soudní síni v Norimberském justičním paláci. Případ proti němu byl 5. února 1948 zastaven kvůli jeho psychické a fyzické labilitě, neboť trpěl Parkinsonovou chorobou a s ní spojenou demencí. V procesu s Einsatzgruppen, který trval do 10. dubna 1948, bylo 14 Raschových nacistických kolegů usvědčených z válečných zločinů, zločinů proti lidskosti a členství ve zločineckých organizacích odsouzeno k trestu smrti oběšením. Pouze 4 rozsudky smrti byly vykonány. Dnes si můžeme jen klást otázku, zda by byl Rasch popraven spolu s nimi. Otto Rasch zemřel 1. listopadu 1948 ve věku 56 let.
pro Ota Rasche nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.